Jak ju má daleko? Metry! Je na kopci 2,5 metry. Tak ještě kousiček může postoupit. Jdi se k ní blíž. Mary, postupuj rychlejc, jo? A nemusíš držet nahoře nohu. Posaď sovku. Posaď ju. Chyť tu křepelku, nesmí ti vzlítnout. No, dej ji k čumáku, nesmíš. Tak, dobrý, stačí to, netej rejudil. Chyť si ju zavodit za obojek a vyhoď tu křepelku pryč, jo? Nech ju zašít, já ti řeknu. No, zkusíme jít pomaličku, jo? Hoď to vodítko na zem. Pomaličku, Sofi. Pěkně za něj postupuje.